finále kategorie 10letých Sabina Košárková, Niko Goss, Jan Šrámek, Sebastian Pažilík, Petr Domica, Matyáš Koudelka, Vojtěch Duca, Erik Novotný. Takže dva zahraniční závodníci, jedna slečna. Stočíme tu klopenku a jdeme dolů, koho tam uvidím na tom místě první, takže snažím se vidět co nejvíc. Někdo s přilepeným číslem, takže to bude Niko Goss, Berik Sando, Bozendorf, kdo tam bude k němu. To bude slečna, takže 90. Sabina Košárková, nám tam zpětku Petr Tomica, už to není pravda. Honza Šrámek nám tam jel nahoru kopenky, tím pádem nám získal rychlost. Každopádně ještě kdo se nám tam protáhl, to je moc pěkný, kouknu na to číslo. Kdo se nám tam protahuje krásně, takže tam jsme se postrkali všechno jinak. Na první místo, no first place, Nicole Gould, BMX Rantor, Bozendorf, na místo druhý 36.